Jasne. No, to som zvedavý. Mytvára vystupuje. To měl po ty trubky, po ty... No, já jsem si říkal, co to tam tak rakotí a tam měl vlak. Já jsem si říkal, Tam nešel vlak, to je auto. To je auto, tam je ten žádný moc. A teď si říkal, teď to mi správně rád, to tam Já mlátí jsem a... myslel, že to ty kameny Co tam to tak... říkáš, Adelko? Ano? Jenom trošku na tady. Čo, právě jdeme přes vlak. Tak kdyby ti drželi ty gumy, tak tam vůbec nemáš. To je jenom spíš jak si stříkal, jo, že... No, Tady je blbý tady ten úsek, jak to tak teče, víš, že to je takový nepříjemný, jako no, ale... Ale priam natáčam, vieš. No, Petr to má dobrý. Tatino. Nechce niekto zasurfovať pred Petrom? Čau. Já nezastavoval. No, asi tak. On si zastaví. Ale ten bude dobře nám Kokos, aj u nás je mokré auto. Jak to hrne. aj my tak. On ho zase vysadil? Toho, kdo ho poveze, vole? Popřeplavé, Radek? Neumí to. Nebudem se kupat. To už je dobré, oni si už povedia, keď to dali, tak ideme. Tak teraz Nejhorší to má ten první. ideme Mastodont. Že se gábina, vidíš diferák. Vidíme spodok diferáku. Tak už nie. To je zvuk. Tak nemal si zastavovať. Radek přeplavé, nebo co? Víš to, já jsem chtěl, abych byl lehčí, protože s ním... Rozumím. To je hlavně to pomohlo. Ty vole, on je taky hluboko. Ale ty si bol riadne. Na jinou stranu, víš? No jde si dolů, vole. No. Protože tam to vypadalo ten proč, že je to vymletý, víš? Tak ale Tam je to dobrý, víš? ona je vysoká, podľa mňa. Podľa mňa je tiež hlboko. Teda, tak to bylo dobré. Opravdu by to bylo asi lepší. No, já jsem si vole myslel toto auto tam na tom mostě a říkám, no ty. Já jsem myslel, že to děláš ty ten rambaj. Ne, to bylo Chvilku, ale... Já taky, no. Já jsem si myslel, že to ty kameny. Ale tak se tady to, ona to bude Pustně v nartu. Stejně, vole, na babu, vole. No, tak poďme. Ty vole, Tam se babou se výličáky nedávají. to vypadá hrozně, tady je... To je co Peťa, tak. To se někomu říká, když to má o půl metra vyšší. Ono tam je totiž kůže. Babko, pokud to někdo vypadá. A tady jako... Já se ještě takhle, Jak podá, jako... je to pro tady, A to máte o půl metra vyšší, jo? co? Já jsem to tam měl vyšší teda, protože... No vy ste to mali v pohode. Ale tady jsem docel někde, hodně docela. Tam právě Kuba přemýšlí, to se nedivím. Já jsem trochu vypal, pane. A to víš, že nevíš, že... Víš, co tam je? No to kolej je, no. Já to měl na pozici. Vyraj ho po Ale nášel. máme to tady, no. Takové ty gumy netěsnou normálně. Ono, kdyby ti těsnili ty gumy, tak... Já tam mokru nemáme, no, ale. Nás srpá.
trošku jen. Trošku, ale. To není pravda. To nevadí, to ukáž. To není pravda. No ide či nie? Mám to strihnúť? Ti musíš jít spát si.